Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Applaus. Dneska si v pořadu Neziskovky představíme organizaci DMO Pobyty a povídat si budu s paní Kateřinou Maxovou. A my jsme si před vysíláním potykali, takže si budeme během povídání tykat. Paní Maxová, nebo ahoj Katko. Ahoj Lenko. Kaťo, ty máš organizaci DMO Pobyty, to znamená, že poskytujete pobyty nebo nabízíte pobyty lidem s dětskou mozkovou obrnou. To znamená, že vlastně to celé organizujete, financujete a všechno, o všechno se staráte. Je to tak? No, je to tak, protože my jsme dětičková organizace a celý ten spolek je závislý na finanční podpůře. A to znamená, že bez toho bychom nemohli fungovat tady podal. Scháníme finanční dary a co nám dali, tak my toho můžeme jet s těma klientama společně asistentama na pobyt. To znamená, že tito lidi, co bývají, Pomalu, nebuďte nervózní. Klidně si dejte čas, máme spoustu času. Tito lidi, klienti, naši kamarádi, bývají celý doma u rodičů. A my se snažíme je vytáhnout toho těla půjdu, aby furt nebyl doma, takže snažíme je vytáhnout na týdny nebo na 5 dní na nějaký pobyt, aby se mají podívat tam na ty místa, kde nemůžou během roku být. Já to jenom pro posluchače shrnu. Nabízíte DMO pobyty pro lidi s dětskou mozkovou obrnou, kteří jsou doma s rodiči, nemají příležitost se během roku někam podívat a vy jim vlastně nabízíte tu možnost v rámci vašich pobytů, kde mají k dispozici i asistenta v případě, že nejsou schopni se o sebe postarat, vyjet právě po celé České republice. To znamená, že my máme asistenty dobrovolníci, kteří tam jdou na ten pobyt a oni zajišťují pobytovou péči toho klienta od omytí do i na společenské věci nebo akce. My každý pobyt připravujeme názvem tématem a vymyslíme nějaké věci, kde vůbec nebyly. Třeba divadlo jsme minulým roce divadlo krajiné na sestry akci. Lucí byl, tak to bylo úžasný pod klienty, to jsem zažidal, co jsme zažidovali a rozhodnutí jim to líbil. Takže vy poskytujete nejenom kromě DMO pobytu, ale i různé jiné aktivity, jako je třeba návštěva divadel, koncertů a dalších. Vy jste z Mladé Boleslavy, že jo? Paní Maxová, vaše organizace je z Mladé Boleslavy. Ti naši kamarádi jsou po celé pobytě domácnosti
A my je vždycky zveme pozvánkou a mluvím s asistentem a klientem. A když jste, tak se jde na ten pobyt a na ten pobyt. Tady oni mají možnost se dostat na tím ústavě, kde se nedostanou, protože bývají odložitě. A to znamená, že my po bylo roku připravujeme našim týmům a čtenkům poradit, dáme různé porady, nebo i školení děláme. Tam jim vysvětlujeme, nebo vysvětlujeme tam různé podmínky toho klienta potřeby, aby ten klient, aby ten, ať ten věděl, do čeho půjde. A to znamená, že že ho učíme a pak tam plánujeme na tom školení jako programy toho pobytu. Každý pobyt nazveme nějakým tématem a za tím tématem jdeme, jo, my třeba, když vymyslíme nějaké téma, třeba námořnictví. Nebo zátoráska. Tak my to tam domluváme, dáme, aby jsme to mohli pozvat na zámek. Nebo vyrábíme klientama po večeře nebo po odpoledne různý jako motivy pohádek a vyrábíme různý masky a pak všechny vychodíme. Děkuju. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si představujeme organizaci DMO pobyty a povídám si s paní Kateřinou Maxovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou. Dneska si představujeme organizaci DMO pobyty a povídám si s paní Kateřinou Maxovou. Káťo, ty jsi nám v úvodu představila vaši organizaci. Já to jenom shrnu. Pořádáte pobyty pro lidi s dětskou mozkovou obrnou, což jsou lidé handicapovaní, často i na vozíku nebo špatně se pohybující. Vaše DMO pobyty probíhají tak, že si vlastně klient se vám ozve a vy ho přijmete a oni vlastně s váma vycestujou někam po České republice. Někam třeba do kempu, tam jsou ubytovaní, vy s nima vytváříte i různé aktivity. Ano. S tím, že vlastně klienti si hradí ubytování a stravu. Ano. A mají zadarmo dopravu, asistenty neboli dobrovolníky a případně ty výlety na různé akce. Ano. A vy máte ty dobrovolníky, ty jsou vlastně velmi důležití pro vaši činnost. Ano. Protože bez toho by to nešlo. Jak se vám daří získat dobrovolníky? Je to těžký, ale máme všude rozhodení, že máme nabídky
na ten kabel na ten pobyt a tady se snadíme tou školou nebo tou mozajem si nepovědět do povolníky, když se nám podaří cena, ta dáme s nima osobní pohovor, snažíme mu vysvětovat, o to jde a co potřebuje mnoho, a ještě to zvláně, a aby to nebylo hned naplnit, pokud dáváme mu vždycky lepšího klienta, aby si to vyšlo se jak manipulovat bodekem, jak posunovat klienta na posté, nebo jo, je to zvláně, nebo ho obykno a dovez ho na snídaní nebo ne. A pak na nějaký bolečný výlet, protože tam už nám je celou dobu pak Didič, to je náš kamarád, Petr a Pavel, Čeráby, který s námi kamarády tady, my máme domovinu autobusovou dopravu tady, co s námi celou dobu. A teď si vymýšlíme tady věci, tak nám pomůžou těma dětma do autobusu a je to bezvolná práce. No tak to je hlavní, to je no, důležitý. A asistenti tam to zadamu, to znamená, že jako organizace platí ubytování a stravování, aby mohli si to užít, jako my tomu jsme říkali, že tomu říkáme, že my rovnáme klienta a asistenta kamarády. Jo, my si snažíme, aby měli přátelský vztah. Bude jiné to na pokoji, něco potřebuje noci, otočí nebo na záchod. To tam bylo takový pátěstí, ne, jako tam se snažíme moc. Rozumím. Já se snažím, aby to nebylo nějakým jako na táboře, aby to bylo na pobytu, kde to je vlastně pro klienta dovolená. A on rozhoduje, co chce dělat. A když mu nabídneme tudy nabídku vyjet nebo nějakou aktivitu, on tam naši jde a je to pěkný, jo. Vyrábíme nebo lahíme hry, nebo pustíme nějaké filmy, byli jsme v roce 2017 Chorvatsku. Poprvé jsme, protože můj sen je do zahraničí, ale já jsem to četla na vašem webu. Je dostat do Chorvatska, tak jsme se domluvili, že náte na to finanční početky. Byl to úžasný, líbilo se jim tam. A my se snažíme teď prostě využít proto, když byl ten covid, tak jsme nic nemohli dělat. A teď to začínáme jako rozjíde a mám toho rádu, že se něco
začíná dařit, doufám, že už nebude covid. To už nebude, paní Maxo. Bobo bude, ale nebude nic zavřenýho. Ani nebude Ukrajina. No to bude. A když konečně naskočím do zpátky. Zpátky do vlaku. Do vlaku, protože já ti nedovedu odpít, aby byl doma a všede jen tak koukám na televizi. Chápu. Jasný. Paní Maxová, děkuji. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o organizaci DMO Pobyty a povídám si s předsedkyní organizace Kateřinou Maxovou. Neziskovky. Posloucháte pořad Neziskovky s Lenkou Roštokovou na rádiu Aplaus. Dneska si povídáme o organizaci DMO Pobyty a mým hostem je předsedkyně organizace Kateřina Maxová. Katko, vlastně ufinancovat takovéhle akce není úplně jednoduché. Já chápu, že vaši klienti si hradí ubytování a stravu, ale stejně musíte sehnat peněžní prostředky nebo finanční prostředky na tu dopravu, na ty různé akce a tak. Tak jak se vám to daří ufinancovat? Jinak, pokud tady oslovujeme firmy, že mám denně třeba ucha, telefon a jdu po peníčiny a oslovuju. To je sodovka, co? Oslovuju firmy, kde se snažím také pomalinku vysvětovat naši situaci a naši pomoc. Tak jenom se mi daří, jenom mě platí telefonem a já to nenechám. Já za půl hodiny to zkouším po druhý početí, než jim to vysvětlí, ať nebojí. Protože já jsem to nezvěděla formou e-mailu a vůbec nikdo to nereagoval. Tak můžu telefonovat. Tak se mi podařil něco, tak nějaké peníze jdou toho, nějaký sponzorama, jsme kontaktu, jsme i dokonce pár lety chodíme na oběd nebo na večeři a že si tam pobytáme, plánujeme. A nebo máme vloučený kasičky bez do Českém kraji, kde mám kasičky na bezpečené. A jedíme s nima po výstavách nebo na festivaly, kde tam máme stánek, kde tam tom pobytu vyrábíme různý náramky na ušnici, sponky. Oni lidi u nás se zastaví a dávají příspěvky dobovolné do kasičky a vymoučí na ušnice nebo náramky. Tedy paměti vyrábí především klienti. Paní Maxová, já se Bokáťo, my si týkáme. Já se musím nezeptat, protože já s handicapovanými lidmi mám zkušenost a vím, že to, že mluví špatně, jako je to v tvém případě, tak to neznamená automaticky, že jsou hloupí.
A ty jsi toho vzácným důkazem, protože mluvení ti dělá velký problém a dneska se opravdu skvěle snažíš. Každopádně lidé často mají tendenci lidi hodnotit podle toho, jak mluví, jak vypadají. Setkáváš se s těmito předsudky? Ano, ano. Kvůli tomu dám besedlí, jak obohovat ty debajají. Má u mě natočený dokument, kde s tím chodím po školách nebo po zařízení a podá nářím na lidi, kteří nechápou, potkávám je na ulici nebo obchodě, kde si oni třeba něco nakoupím a oni mi podavačky to sebou a ty kromí, ať si povědu, ať tentko nebo paní vychovatelko. A já říkám, já se jim říkám, že vychovatelko ani ať tentko nemám. Protože já si nemíním tady s vámi dohadoval, víte, já jsem podební kátou a koukaj a hned jsem musel jít na jednání, protože jsem měl domluvenou zkoušku, nebo potkávají mě na ulicích lidi, jo, jestli to zvládám doma. Kdy mám jako potřebu fůstě vyzvědat fůst, na mě koukají dětem, jakoby nesvěprávný člověk. A fůst poté mají tendenci mě hodnotit, odsuzovat. Dětem postude nám mentálně, ale já ne, já si nedám. Já jim jsem štěstí, že mám toho zkusila. Já říkám, víte, to nezlobte, že já na ty věci vám nebudu odpovídat. Nasledanou, ahoj a hotovo. Mě dokonce týkají a mě to vadí, protože oni si myslí, že nic nedokážeme, ale já ten typ člověka, který ví současnou, ví, kolik je hodin, jaký je den, umí si nakupovat. A ještě si předsedkyně organizace DMO pobyty. Oni jsou videí na mě, kdy to... Rozumím. Katko, ale to není... Já promiň, že ti skáču do řeky, ale... Já ani nebyčím, protože se toho směju, protože můj ten pobyt mají volí, já ne. Přesně tak. Katko, budeme končit, já ale chci ještě zmínit jednu důležitou věc. Ty jsi napsala knížku Nejsme z jiné planety, ano. O čem ta knížka je? Je tam představení o mě, o tvém zdravotním stavu? Ne, chtěla bych vám říct, že jsem to s pozitivním kamarádem Petr Novákem dávali dohromady, je to u mě od malinka a do třetího. A je tam část pobyty, a je tam část kde moje kamáře tam půjšou, jaká jsem. Tady já bych hlasil na roce bytě, že by ta kniha byla všude prezentovaná. Určitě. A tady bych vám přála. Jasný, chápu, Katko, bohužel čas nachýl ke konci, musíme končit. A poslední věc. Ano.
můj sen ještě je udát, ještě, když to bude dobře, budou peníze, tak chci udát na krátký pobyt. Do zahraničí. A musíme být v Chorvatsku, Rakále, a já bych teda udal český pobyt. A kam? Nevím. Nevíš. Prostě někam, letadlem. Letadlem. Tak ti budu držet palce, Káťo, aby se ti to podařilo. Děkuju. Držím palce i tvojí organizaci, abyste měli pořád dostatek přispěvatelů a mohli jste cestovat a plnit si svoje sny. Uh-huh. To byla Katka Maxová a povídali jsme si o organizaci DMO pobyty. Nezapomeňte si nás opět naladit příští pondělí ve 20 hodin na vlnách Rádio Applaus. Neziskovky.